Ty vole. To by nepošla asi emisema. Emisema pepla. To máš nafťál. Aha, pevný častice, vole. Žijí ty ženská. Prosím, kvůli tobě se pohnul. No, Britové, řidiče vpravo. Právě. Jdu tam mám hodit. Asi jo. No, když ne. Dojedíme. Můžeš toho chlapa zastřelit. Jdi do prdele. Kdo to řek? Jak jsi říkal, ty pásty od těch pásů, to je britské. Co? Tohleto. Co? Je tohleto, no. Bacha, ještě ho touruje. Čím se ale opičili po Němcích? Čím to dělá? To vidím. Protože tam je vlastně vysvětlit. No jo, vole. To má hnací vzadu, ne? Jo. Je to vidět. Zkusím s tímhle tím hrát na milimetry, vole. Asi má něco v prdeli, no. Ty vole. Zastaví, vole, rukou, vole. Už tam nevejde ani to, co už tam se nevejde. Jo. Mají bacha na kometu, vole. Spadnou jí pásy. Nemají nějaký volný nadměnací kolo, vole, čím jak to úplně jede, vole, přesto. Mají volný moc napínací, vole. Ne, když to mají něco, já si myslím, že vyměňovali pásy. Třeba mají pochozený články možná. No.
na to víš, 70 let starý pásy, to bylo prostě, ne ty vole, kde tam byly originální vole, z té doby. Nechci tam líst, pojď. Ty vole. Postav ty. Jo. A doleva. Aspoň, že mám gumový pojezdáky, vole, jinak by to obrzalo jak blázen, vole. A ty nafty, co tam protůrujou, vole. Zalez, dětku. Ty vole, zůj na předněj, vole. Tak se mu to dělo, kejme nahoru a dolů, a to je elevace, vole. Ale hecr. Brzo. No, tam to řekněme za něj. Jo. Má tam slyším zadní střílnu. Dvej fuku hezky. To je zatočit nějak. Nejde, no. Možná, že by mu třeba slezli při tom zatáčení, se bojí možná. No to ne. No to můžu slíst, vole. Každý děde jinak, to ti může slíst ty pásy, vole. Tak jdeš jednochodně. Jednochodně? Jo. Tak jeden zastaví, no. Tak aby to mohl zarazit pravý pás a jít jenom levým. To nechce potřebovat ten zde. No, to už se mě skurví, vole, tak co? To by teda přivíst nějakého válečného veterana, který s tím jezdil a tím to zaparkuje. Ale že vypadá jako McKay ten chlap z Atlantidy. Řidič to už zdává. Beta McKay. Vyndej munici a jedou dál. Ne, kanistry. Ty vole. Teď to mají ve věží, vole. To mají nářadí. No. Myslím, že to bude dekorovat. Třeba mi bylo ruky.
ten tam spadne, vole. Co? Jak jsem nechtěl hejnout ty kola. Tohle to už má možná to hrozně odpružení, ne? Možná ze spodu, jak tak koukám. No. Vypadá to na to hrozný tyče. Protože jsou v podlaze, že jo? A zvenčí tady nic nemá. No, spíš možná jede jakoby na citlivku, si myslím. No, jak lid. Tak to zatím obejdeme tamhle vpravo a nafotíme a potom dotočíme.